Kočava nazdar! Já jsem Great Admiral Foxy, jsem tady z toho v prdeli. Jsem tady z toho úklidu, protože furt tady furt zakopávám, že jo? Že jo, manky? Ne, vůbec. No, že na tvým videu to asi stokrát zakopnu, vole. To můj kanál je v popisku videa. Jo, no. Tady jako borce. Tak dám trochu uklízat, ne, ty jako. Pusy. Lidi, jaký pusy? Slyšíte ho? Slyšíte to čuráka? Hej lidi, do komentářů hashtag rybky, jo? Hej, až natočíme prdel, tak hashtag, do komentářů hashtag a je to kryp, to zase to prdel. Jo, jsem. Lidi, čumte, co právě teďka po mně hodil. A to jdu hodit po něm. Ale ne. Hovno. Jožiši. Tady jem hozí. Jsme už skoro na konci a byla to opravdu velkolepá cesta. Z Lestru, tedy kousek od Lestru, na předměstí Lávoru, ujeli jsme se... Ale neměl bys mou kouze? Už tam budeme. Teď no. Malým. Měli by mě vítat fanfáry. Skoro určitě to bude starosta Lávoru. Je tady? Ne, není. Není tu nikdo, ale to nevadí, velcí průkopníci se nikdy nedočkají uznání. Během té slavné cesty... Ok, tak jdeme uklízet. ...to je TGV 12, neboli sportovní... A, kámo. No, co se ty čudák. Kámo. Ale ty? Ha, to se to ukončilo. Ale hádejte, co jsem došel našel. Zase jsem našel tu někam, takže to jde sem. Pokud chcete, aby se ty sluchátka zprovozí, ono tak dejte like. Dáme 5 lajků a budu zase něco připojovat. A 10 lajků budu zprovovat sluchátka. Ano. A našel jsem ještě toto. Ano. Kam jsi to odkopl? Já to hodil. No, ale ty jsou to dvojí sluchátko. Tak to nevím. No, tak to tohle. Aha. Jo, lidi, já ještě jdu pro něco, co jsem měl schovanýho, pojď za mnou. No jo, aby jsi nedodal kurmidlu. Ale já to nechci vypít, páva. No. Tady to je. Dobrý. Lidi, mám tu součástku od toho. 5% lidi, takže já vám udělám střih a my jdeme uklízet, že jo? Yo, hell yeah! Okay. Bitch! Takže zatím čau. Ty pojď, musíme rychlou půjdeť. No to musíme safrat. To musíme sprintovat o speedy. Jo. Hej, víš co je blbý? No. Ne, ty superka! Hej, já to videjko asi skončím už. Co? Tak se podívej, vole. Ok, tak mám asi skončilo. Jop. Okay. OK lidi, pokud se vám video líbilo, dejte like, můžete dát klidně odběr a napište taky koment. Hlavně ty, co jsem vám říkal. Takže díky za váš čas, do piči, díky za váš čas a čau.